just want my own guy. Thank you.
Nyní přistoupíme k vyhlášení výsledků Tart Cupu 2019 Víceboj. Na třetím místě se umístila Alexandria Kautzman, Spojené státy americké. Na druhém místě se umístila Noka Blok, Izrael. Na prvním místě se umístila Olga Karasieva, Rusko. Květiny a ceny předávají za první místo paní Heidi Brunéder, předsedkyně organizačního výboru Grand Prix, za druhé místo paní Monika Fajtová, manažer soutěže Grand Prix Tart Cup 2019 a za třetí místo paní Fira Voronov, supervisor brněnského Grand Prix. Ceny věnovala firma Natalie Shop Sasaki. Prosím o potlesk. Nyní vyhlášení soutěže týmů. Na třetím místě se umístil tým Spojených států amerických. Na druhém místě se umístil tým Izraele. Na prvním místě se umístil tým Ruska. Květiny a ceny předávají za první místo paní Heidi Brunéder, předsedkyně organizačního výboru Grand Prix, za druhé místo paní Monika Fajtová, manažer soutěže Grand Prix Tart Cup 2019 a za třetí místo paní Fira Voronov, supervisor brněnského Grand Prix. Thank you.